Ahoj, já tě vítám u něho Fahrloodu po docela dlouhé době, co jsem nenatáčel. Už to bude přes měsíc, dneska máme kolem 20. září. A dneska jsme na výpomoci na farmě Novák, na Senážích, kde pomáhá řezačka od farma Pometlo. Takže tam byly požádání o výpomoc o odvoz, takzvaně ESO z rukávu. Jak vidíte, jezdíme dneska na svahách. My tady tomu říkáme Australka. Akor s tímhle návěsem mám na sebou opaváka s nástavou, nemám granda. Takže kor s tímhle, to tady je takový, jo, prostě člověk. Prostě svahy, no. Nic moc, nic hezkýho, ale popereme se s tím. Jinak tady odváží ještě dva Fendi 930 TMS s Megama, s 20, s nástavbama. A tady je klas Jaguar 850. Dostal se. Nazdar, Kájo! Ahoj! Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak, je krásný tady. Tak ano, výhled je tady hezký, to neříkám. Ale ten svak se mi už tolik nelíbí, že tady potom musím jezdit. Ne, že bych se úplně bál, ale člověk z toho musí mít trošku respekt. Jakmile to máš u zadnice, nebo je tady hele, slušný, když to máš u prdele, tak je to horší. Tak omluvte, já jsem trošku nakřepen, já si mám covida, protože už máme všichni, že jo. Nenatážel jsem z toho důvodu, že jsem si chtěl od toho kuku odpočinout, hlavně nebylo ani extra co. Nechtěl jsem vám natáčet furt to samý dokola, co byly všechny nějaký práce, takže něco tam je nahranýho, natočenýho, ještě se musí sestříhat. Určitě to dostanete, takže nebojte, videa budou. Mějte si udělat takovou trošku pauzu, hlavně se na to neměl čas. Jako jsem furt točil svatby a to bylo pro mě priorita. Ty vole, chumelý! Kurva, vítr spičenej. Ty vole, vítr blbej. Jej, já už mám konečně John Deera. Je pravda, už to je namalovaný na zelené, tak kladíme do kopře. Přesně tak. Máš minimálně nějaký R-ko. To bude spíš M-ko, taková solcka spíš. Číne. No, takže takhle. Kukuřice ještě u nás nejedem, ještě to není úplně zralý, ještě není ta sušina, která by měla být. Že u nás probíhá zatím vyorávání brambor. Momentálně vlastně Pavel sbírá brambory z lupíky a chipsy. A tam proto jezdí kamiony rovnou, takže to jde hned pryč. Takže tam nás nepotřebuje. Ráno jsme právě ještě nadávali nástavby na návěs, abych se mohl vyrazit. Otec jezdí to 230. No víš jo, dej. Udělej bubínek, pojď. O, někde hmoty je hodně a někde málo. On je sečený s rotačkama, se schozem, takže to nahrnovaný není, takže aspoň na minimální šance nějakého kamene nebo něčeho. Akorát dole tam bylo málo řádku, tak tam se to nahrnovalo stranovým nahrnovačem a jinak ne. Jinak vlogy plánuju do budoucna trošku pozměnit, mám nějaký plány, uvidíme. Odkryjeme to asi na konci roku. Bohužel trička zatím nebudou, protože stránka nebo jelikož člověk, který to měl mít na starosti,
najednou se na to úplně vypadl s komunikací, takže já to musím nějak pořešit pak sám. Znám, ty nálepky budou, už jsou ve výrobě, takže jakmile hned budou doma, tak to budete mít na Instagramu. Takže se podesila v obálkách. Takže o to vás nepřipravím. Možná pak rozjedu nějaký propisky, i když tam to bude finančně dost drahý, protože ta výroba není úplně levná. A tak jsem, doufám, že se nezlobíte, že nebyly vlogy teď každou neděli, že to chvilka byla pauza. Jde trošku to nějak vyrovnat s videem a klasicky, co dělám se střihy. Protože věřím, že abyste koukali furt na to samý, jak to věřím, že vás to třeba asi bavit nebude. Takže to nějak trošku pozměnit, chci nějak trošku ty vlogy vylepšit. Tenhle rok ještě to nechám to dojet. Nějakým způsobem, jakým to je. A další rok se na to vrhnu. Ještě asi nějakou výbavu trošku do toho. Vylepší se to trošku a bude to perfekto patronum, jak se tak zvaně. Včera jsem byl ve Smržicích na největší objevy plynce v České republice. Podívat se za kamarády a za kamarádkou. Čau, Katkou. Je paráda, svedl jsem se s Tatrou. To je pohádka. Do toho bych šel, já mám rád jako kamiony, prostě vymazaný kamiony, a Tatra by byla takovej ten prostě jedna z možností, jako zůstat v zemědělství a mít prostě takzvaně Tatra kamion, nebo Tatra traktor jako kamion prostě. Což by bylo úplně super, ale to se uvidí, co bude. A jak to vůbec bude, takže zatím uvidí se. Taky jsem dával na Instagram, že si změní práci. To se uvidí, třeba jo, třeba ne. Třeba by to byla dobrá změna, třeba ne. Ale zatím kvůli focení, zatím na to nemyslím, já to extra, ale jak se říká, to třeba je se posunovat, zkoušet nové věci. Tak kdo ví, třeba uvidíte jednoho nebo nějaký nový stroj, který bude můj, že? Všechno uvidí a to je, máme plno. Fičíme. No, mám to zasněžený, jak a to opadá, tak večer vometneme hezky. Teď si dáme hezky z kopečka dolů. Vyplatí takhle jezdit daleko? Od Kutný hory, říkám, já jsem z Kutný hory. No tak někde tam od toho středočeského kraje, říkám, já jsem z Vysočiny. Tak to není zase tak daleko, ne? Tak 160 kiláků. Ale tak když tě to baví, tak můžeš klidně přes celou republiku, že? No víte jo. Tak já to nedělám kvůli tomu, abych vydělal na tom, že jo? No, či když tě to pokryje na sklady, ne naftu. Jo, ale víš jak? Jedna devítka ještě naftu vyrábí a to musím ulejvat. Ty jezdíš na tu zemědělskou techniku, tam máš naftu zadarmo. No, jo. Takhle to prostě je, no. Jinak v příštím roce, nebo nějak nadcházející rok, ty vlogy možná trošku zmírním, protože to bude furt takový dokola, si myslím, nevím, jestli vás to bude furt bavit. Dokola furt, takže tam chystám nějaký změny, trošku to pozměnit, jestli vůbec v téhle práci vydržím. Lákalo by mě to někam jinam jít, zkusit si to.
zatím nevím, no. Se uvidí, kurník. Covid tam je leze, blbej. Včera, jak jsem už zmínil, jak jsem byl ve Smržicích, na největší bioplynce v České republice. Tam se čekalo hodinu, přijel na jámu a čekal hodinu ještě než byl složen, protože tam byl přitom takových odvozců. A jak už byla jáma plná, tak to museli stěpat jenom po dvou fůrách. Takže to šlo fakt pomalu. Ale jako čumil jsem jak blázen, jako takový velký jámy jsem ještě neviděl v životě. Pak jsme je v Rostejnicích, ale tady ta byla větší teda. No teda jako jo. Vrátíme to a bude hotovo. Přesně. Už jsem viděl kopeček. Jako zmrzlinový kopeček. Ne, jako travnatý kopeček. Nějaký špenát nebo co? Jo, ale máme tady kousek pomalý, tak ti pokud jenom dopředu. Abys to měl Instaflendu. Já. Když už to může mít i na střeše. Tím budeš vykromovit. Aspoň víc vážím. Aspoň do tíži traktora můžu tahat víc? Minimálně 8. Ty vole, to je jak u ovce, když dáš nálepku, máš 20 kW navíc. Zvědák nálepka RS. Znáček VRS. No jeď, Milo. Naskladanou. Dobrý den. Krásný sjezd. Je klasika Holland TS 110. 110S, pozor, tak. A vlastně je to předchůdce dnešní T5. Jo, je to z roku 2005. A je to předchůdce T5. Pardon? Tak. Borná, teď musíme, teď budeme muset brzdit z kopečka. A povíte, že ten svážek tady trošku je, no. Tenkrát ještě, když jsem chodil do školy a byl jsem ve druháku a už jsem měl papíry, tak jsem na farmě Novák vlastně jezdil s 95 s rotačkama a tady to bylo asi třetí louka, to jsem sek. Na tom svahu. A to se tu kdysi, já jsem měl boční, nesenou rotačku. Pettingera Novokata 405. A to když jste zvedli, tak normálně tak to šel jakože na bok, jo. Takže to jste vůbec, jak jste byl, jak jste jel takhle. A měl jste napravo rotačku. Tak to jste nesměl zvednout, to jinak šlo to furt do boku. A taky tady bylo mokro, takže jsem tady zajel do močály. Tady někde v těch místech jsem tenkrát zajel do močálu. A teď co, že jo, prostě. Na bok, jak se to trošku přizvedl, couvil jsem, jo, a nakonec to nějak to, jako, zvládl jsem to. Zapadl jsem asi jednou, tenkrát nebo dvakrát, kdy mě museli fakt jako vyloženě tahat. To byl vlastně první rok, pak jsem vlastně jezdil taky s 95 a tahal jsem 8 tunu flek. Jsem jezdil celý léto. Tak.
jinak díky těm, co se prostě nebáli přijít ve smršicích, co tam fotili, pokecat, pohoda. Já s tím problém nemám. Máme přijít pozdravit nebo podat se ruku, s tím problém nemám. Takže určitě, když mě třeba někde potkáte nebo to, jak se klidně nebojte mě oslovit, normálně. Nějak. Normálně. Jo. Takže tak. Přejedeme si hezky přes vodičku. To je hezky tohle tady. Jo, tady je v okolí Kochánova, tady je hezky. Až bych si mohl vypnout předek, tak. Ještě právě udělali novou cestu. Co tady myslím, že to je škrabaný asfalt ve snem. Tak se tady hezky, jezdí hezky. Tak pojď. Tenhle víkend jsem je nabitej, no. V sobotu jsem na svatbě a v neděli jsem byl v těch smržicích. Takže víkend jak má být. Video nevím, kdy z toho bude. Pokusím se jak co nejdřív, já tady toho mám ty svatby, těch mám dost. Teď se mi jedna zrušila, ale myslím, že se zruší všechno, takže v tu dobu, co to uvidíte to video, tak myslím, že už bude všechno zrušený, je se zavřený všechno. Takže tak, ty člověk neudělá nic. Teď se aspoň dá hezky jet. Tak dojedeme na jámu, kolik máme minutek? 12 minut je krásný, no dojedeme na jámu hezky. Vás vezmu na jámu. Vlastně tuhle cestu jste absolvovali se mnou tenkrát, když jsem tady jezdil s Pumou, takže třeba tady napište do komentářů, jestli už někdo viděl to video tenkrát s tou Pumou, když jsem odvážel tady přesně z tohohle pole, taky od řezačky. Jestli tady někdo jde, to taky viděl to video. Jak je to z loňskýho července. Když jste se na to chtěli podívat. Pak tam je ještě takový malý sestřih z toho. Půjdeme pomalinku, jde někam chvátat. To je zbytečně mlátit, tady budeme jako blbci. Všude. Kochánovská kukuřice, Nováková kukuřice. Ještě zelený, jo, ale už jako ráno už je zima pěkná teda. Já jsem trošku nachlazený, bolí mě v krčku. Takže možná proto mám takový hlas. Ještě tamhle se bude jezdit a to se asi udělá zítra až. Dneska to nestínem určitě. Au, tak. Pomaly se radši lepší. No, už mi asi chtěla do nosu. Kurník, proč to nedrží, ty vole? Divný. Než ty. Já se ještě napiju trošku. Tamhle družstvo. Kochánov. Tam jsem v roce 2012 točil k ideální tady bejkovny a 2012 a 2013 jsem točil tamhle k ideální. Tam je toho kravína. Tak kdybyste se chtěli, můžete dojít dolů, podívat se na starý videa, zaspomínat na starý časy. To ještě to družstvo za něco stálo. Pále na zpátek, kdy byl hustý les tady. Už tady není nic. Doufám, že tady nepotkám Fenda. Tím jsem tady nikoho nepotkal. Zatím. Já to beru vždycky tamhle nahoru. Šiju s prázdným, tak to beru tady po louce nahoru. My jsme se zbytečně nemuseli potkávat. A valíme.
Jak tohle máte takový, že u nás na Kukuřice určitě jezdit nebudu, takže aspoň máte zase něco z odvozu. Já vím, je to furt ten samý stroj, ale tak zase se náš ještě nebylo takhle, tak proč ne, že jo. Kdyby včera nebyly tam na těch smržitých svahy, tak bych klidně to zkusil i satrovou vlog, ale to by bylo pecka. To byla paráda. To pěkný. Teď zaprášíme, dnes taky dělala nová cesta, všechno zaprášený od toho prachu. Tak ten dávej ty kamínkem, všude prach. Tak, přeřadíme si. Vždycky musíme vidět, že opatrně. Frčíme. Někdy řadím tady, někdy tak tady. Vždycky nějak položím ruku a tak řadím. Co budeme podřazovat, nebo to vyjde? Nebo to dá? To víš, že to dá. Je. Ještě uvidím, jestli na tu jámu budu najíždět nebo couvat. Já tam radši couvu, nevím proč, ale radši tam couvu. Já aspoň vidím, jak tam, jestli to je rovný nebo ne. A pohoda prostě. Kolik máme? Ani nevidím, kolik na to. Teď na to ani nevidím. A Paula ještě má kamiony. Tak. Tady ta už, tady ta jáma už je ušlapaná, plná. A jsou taky dvě malý, pod tím bylo trošku Kukuřice. Teď se dál navrch. To je se náš. Tak. Kravičky. A kdybyste chtěli na farmě Nováku, určitě se přijďte koupit mlíko. Výborný. Doporučuji. Výborný mlíko. Fakt pecka jako. Tak. Pak tady najsou odvody, rigoly. A už tady šlape kuchanovská síla. Tady Magnum 7220, krásný zvouček a ty tam pejzlobí převodovka. Tak na, už na to má svůj věk. Já si couk ze spodu, Tak pojď, šéfe. Hezkou plaktu na balíky, taky jsme ji letos pořídili. Tuhle tu na zkoušku. To je ta, jak se prostě pak hezky smotá a dá se použít znova. Šup a jedem. A já se dívám na to, že to nemá balóny, nebo jako, že to nemá prostě vzorek. To furt jako celkem bere do toho kopce. To je se překvapený celkem. Tak. Fakt se jako divím, že to jede. Jo, ještě jestli to nebudeme mít rovný, vole. A oni to tady mrdnou, on si s tím poradí. Já vyslovím, kam to chce, jak mu takhle švihnu. A tenhle parchan, tenhle návěs je parchan, no to je hrozně vysoko. Se zvedá hrozně vysoko. Takže to je pak vratký prostě jak... Je to vratký prostě.
Tak oni se snaží dělat rovinu, je to dobrý. Nicméně. Když tady složí mega, musí tady složit taky. Tak. Pomaličku. To se to rozsype hezky. Se rozplaká hezky rozsype. No, víte, jak se to naklání. Pravý týden, jo. Prsty. To jsou tyhle opavský návěsy, no. Opavácky. Tenhle právě má ještě vyšší nástavbu. Takže to pak je nádhera. Tak. A mi vysypá, no. 21 minut, ideální čas. A doufám, že se ti fálok líbil. Pro dnešní díl by to bylo všechno, ještě si dáme furu. Jestli jo, tak určitě nezapomíná like, odběr, sdílej, komentuj, pokud tě něco zajímá. Pokud chceš podpořit finanční částku, tak odkaz na PayPal je v popisu. Dá se jenom to dát kartou. Kreditní kartou se pouze dá platit, takže vím, že mnoho z vás takovou možnost nemá, ale rozhodně ta, ne, že budete brát tátovi kreditku. Ty vole. No prostě přes účet se dá platit takzvaně, no. Ale ne to, jenom pokud chcete, pokud vám ty peníze hlavně nebudou chybět, že ty peníze dávám všechno do tvorby, ještě investuju víc, než co mi vydělají svatby a tak. Takže jo, já doufám, že jsi fan vylíbil a u dalšího videa se měj a brzo a zdar.